lepší. Natáček. No, vím, no. Musíme jít zvážit. No, takové německy. Tady za to kolečko. Jo, schválně kolik má. Ty vole, 2,5 kila. 2,5 kila? No. Kurva, jedna, jak seká, jak seká. Vydrž. Bude holka, ty vole. Myslíš? No, mám měkký břicho. No. Hej, tak pojď ven. No, zkus mě kousnout. Hej! Hara. Drž. Počkej. Děvko. Pojď ven. No. Krásně. Zvedí trošku víc? No. Tak, to je ono. Jak je veliká. Počkej, drž. Já ji vezmu z celého záběru. Bomba, ne? Ty píčo. A už dechá. Jo, vidím to. Kurva, jedna. Děvka jedna. Ještě zajdu na jí držku. No. No, ty mrtko, jedna skurvená. No, víš. Lesbo, vymrdaná. Jak to mám dávat na internet? Kdybych mrdal ryby, tak ti vymrdám píču, ty kurvo jedna. Bych byl ten, vole. Fišomrt, vole. A Ty vole, rybomrt, vole. Počkej, to natáčí i komentář? Do prdele, to jsem nechtěl taky prostě mluvit, já myslím, že to je jenom kamera bez zvuku. No, každý slyší. Ty vole. No víš, ty seš. No, Takže neuteče. neměla by. Já to bych nepustil, ty vole, ani bych nemohl. No. Ty vole. Tak. Dobrý. No se zase probere. A jak se to vypíná? Zase tady.